Nazdar, Jarka Broky. Já vás zdravím z Prahy. Další díl Selfie Show, pořadí druhý. A tento díl můžete nazvat třeba jako plky z kotlářky. Ježišmarja, já se poleju kafem ještě, jak jsem rozjetá. Proč jsem rozjetá? Proč jsem naštvaná? A naštvaná jsem na jednoho člověka, kterého jsem musela v noci zablokovat z Facebooku, protože mě napadal za to, že prý svými videi na mém YouTube kanále Jarka Broky podporují Islámský stát. Představte si to, takovouhle krávovinu, jo? Já vám řeknu, o co se jednalo. Vy určitě víte, že jsem byla na Srí Lance. Já jsem se poslední večer seznámila s jedním místním muslimem, jo? Člověk jako člověk. A on mě ukazoval jeho zlatnickou dílnu, měl tam pěkný drahý kamínky a já jsem říkal, hele, já ti natočím tady nějaký video a dáme to na můj YouTube kanál a aspoň budeš mít prostě reklamu. A on samozřejmě, jo, jako, že to je úplně super, protože to bude víc nedarmo, že jo? No, tak já v dobrý víře jsem to natočila a po všech těch videích ze Srí Lanky jsem to odprezentovala předevčírem na mém YouTube kanále Jarka Broky, můžete se podívat. No a co se nestalo? Dotyčný člověk, kterého mám někdy od roku 2014 v přátelích, tak ten mě začal najednou z ničeho nic napadat. On celou dobu dělal mrtvýho brouka, jo? Vůbec žádný like na fotku, na video, vůbec nic. A teď najednou mi začal napadat, že jsem se prej zaprodala, že prej jsem přítelkyně těle těch islámistů a že díky tomu, že vlastně jim podporuju dělat takovýhle ty propagace, jo, takže oni mají potom díky mně větší zisky a ty peníze používají na nákup zbraní. Přátelé, já nevím teda, jestli jste všichni normálně takhle zblblí z těch novinových článků nebo z čeho, nebo kde to vůbec čerpáte, tyhle ty informace. Jo? Ale jako tohleto prosím vás nedělejte a nedělejte to hlavně jako pro mě, protože já už se nestačím divit. Mně připadá, že spoustu lidí poslední dobou je čím dál tím být čibnutějších, jo, než jsem já. A to je fakt. Takže žádný islamisty nepodporuji, s muslimy se normálně přátelím, protože to jsou normální lidi, jo, a možná, že daleko normálnější než některý tady místní Evropani, který tady šířejí samou nenávistnou propagandu, takže s tímhle tím na mě nechoďte. Pokud máte stejný názory, jako ten dotyčnej na tom, co jsem mu na mém Facebooku, co jsem mu zablokovala, tak si mě prosím vás zablokujte taky, jo, a nepište mi takovýhle slátaniny. Já vám váš názor neberu, klidně si s ním žijte, ale tyhle ty názory jsou povětšinou lidí, kteří nikam necestujou, sedějí doma na prdele, nejdál byli maximálně tak někde za rohem, jo, takže asi takhle. No, to jsem vám chtěl říct a nezlobte se na mě, že jsem najela a vyjela na vás takhle z ostra, protože nemám tohleto ráda. Víte, pro mě jsou všichni lidi cenný, ať jsou modrý, zelený, barevný, černobílý, nebo strakatý, puntíkatý a tak dále a tak dále. A nebudu dělat nějaký házení do jednoho pytle, jo? To jsou prostě normální lidi, jako jsme my. Tak, a nepleťte si to prosím vás islamistama, protože islamisti jsou fašisti, jo? A fašistů tady máme v naší společnosti víc než dost. Jsou daleko horší. Tak, takže mějte to na paměti, že Jarka Broky je kosmopolitní člověk a kosmopolitním člověkem taky zůstane. Mějte se všichni rádi a jsem rád, že jste mě vyslechli. Čau, Jarka Broky. A neblbněte, prosím vás, neblbněte si hlavy. Ještě